Dnes se nacházíme ve Františkánské zahradě a budeme se lidí tázat, jak by podle nich měl vypadat ideální manažer. Pojďte se mnou. Dobrý den. Dobrý den. Dobrý den. Dobrý den. My bychom se vás dneska rádi velice zeptali, jak by měl podle vás vypadat ideální manažer. Tak ideální manažer by měl splňovat určitých 8 bodů. Jako vypadat? Jako zadově, jo? Ne, jak by se měl chovat, jak by měl se prezentovat a tak dále, jaké by měl mít vlastnosti. Tak měl by mít takovou fashionovou košilku, jako já mám. Matyáš Klísl? Ideální manažer by měl hlavně být rozhodný, měl by umět řešit intenzivní situace a vždycky si poradit. Prostě je potřeba, aby byl silnej v té firmě a dokázal ukočírovat, chytnout ten provaz a prostě tahat, aby když nikdo jiný nemůže. Zlatý řetěz a černý chlupy, takhle. Hinečku, dobrý den, pane Frencel. Dobrý den. Já bych se vás hrozně rád zeptal, jestli znáte 3 pozice managementu, jakoby na jaké 3 odvětví, na jaké 3 pozice se může takový management rozdělit. Tak když se tak vzpomenu, tak si nespomenu na nic, protože už to vůbec neumím. Ale zkusím se vzpomenout. Můžeme vám napovědět možná, že to začíná nějakým líniovým managementem, který je nejnižší? Tak ředitelský? Nebo něco? Určitě ne, hele. Určitě je tam další. Middle management. Já se s dovolením podívám na svoje zápisky. Jestli to jakoby nebude vadit. Takže... Jinak Frence se právě dívá na své zápisky a my mu za to děkujeme, že si píše zápisky v hodině. Takže máme tady zde top management, middle management a liniový management. Přesně tak. Skvělý a my děkujeme. Vracím slovo do studia. Dobrý den, vy jste v nějaké tíživé finanční situaci právě, vidím to tak. Já bych se vás velice rád optal. Cože? Co děláte? Natáčíme. Proto jsem tady já, abych tebe vzdělal. Pojď do mě. Já bych se... Čeká na koho. Dobrý den, dobré poledne, já bych se rád zeptal, s kým tady dneska mám tu čest být. Dobré dopoledne a já vás vítám diváky televizní a jsem tady s Maximiliánem Vlkem. Tak to je super. Maxi, já bych se vás dneska velice rád optal na to, proč si myslíte, že je dobrý mít dobrý marketing? Vlastně na co bychom měli ten marketing provozovat dobře? Tak marketing provozovat dobře, no tak vlastně to je vlastně normální, aby se tam, já nevím, na co, jak mám to mám odpovědět, takovouhle blbou otázku, jestli to nemohli říct dopředu. Dobrý den, pane Halíři, já bych se vás dneska hrozně rád zeptal, na jaké pozici managementu vidíte Luďka Schneidera? Top management. Dobře, my děkujeme za tento rozhovor a já si myslím, že tohle je poslední segment v našem videu. To znamená, že bychom to tady ukončili. Já bych vás poprosil o odběr, like, komentář, zvoneček a čauky, mňauky. See, baby, back, go,